příspěvek. Příspěvek bude týkat metody knihy, tady zmíněné knihy. Tak nevím, jestli to bude úplně zábavné pro ty, kteří to tomu nečetli. Tezi knihy Gesamtkunstwerk Stalin od Borise Groese lze shrnout zhruba takto. Avantgardní projekt je založen na snu avantgardního umělce stvořit nový svět podle uměleckého plánu. Tento demiurgický sen se však naplňuje až stalinismem, kde se dotyčným tvůrcem stává Stalin, jehož představy a vize nového světa tlumočí umělce socialistického realismu. S odstupem se tento archetyp demiurga, jež tkví jádru avantgardy a stalinské kultury, reflektuje v projektech sovětských neoficiálních umělců. Nejčastější adjektivum spojené s touto Groesovou tezí je, že je provokativní nebo kontroverzní. Takové chápání je provokativní především ve své ambici, v tom, že avantgardní počiny se redukují na poměrně jednoduché schéma, které má osvětlit a poskytnout klíč k obrovskému a komplexnímu historickému kontextu. Podle některých Groese situace značně zjednodušuje, dostatečně nebere v potaz společensko-politické okolnosti, na které avantgarda reaguje, nedostatečně zohledňuje další kulturní a historické souvislosti. Kunsthistorici skeptičtí vůči Groesovým poznatkům ohledně dějin sovětské kultury poukazují na to, že Groesovy interpretace jsou nedoložené, historickými fakty vyvratitelné. Historici a politologové zas namítají, že redukuje politiku a historii na estetiku, když s politickým režimem zachází jako s uměleckým dílem, které podrobuje analýze estetických kategorií a kunsthistorických metod. A to je víceméně asi pravda, nicméně mně připadá zajímavé právě ten způsob, jakým Groese zachází s historickým fenoménem a avantgardy, což je způsob bezpochyby produktivní. Groese se totiž zaměřuje na světotvorné představy jejich zástupců, ne ani tak, aby prozkoumal myšlení samotných avantgardních umělců či uchopil jejich tvorbu. Tento vzorec odkazuje k něčemu jinému. Groesovi se jedná o to, aby na základě tohoto schématu nějak nově uchopil nejen stalinskou éru jako naplnění avantgardního projektu, ale především kulturu současnou, to jest uměleckou tvorbu 80. let, kdy vlastně kniha vyšla poprvé. Tvrdí, že v uvozovkách. Ve skutečnosti v té době mi nešlo ani o avantgardu a dokonce ani o stalinské umění. Šlo mi o to vysvětlit tvorbu svých přátel, Kabakova, Bulatova, Prigova a dalších. Jakkoliv se tedy jedná o práci historickou, nejdůležitějším cílem je porozumění vlastní současnosti. Politicko-estetická vize avantgardy má sloužit k vyjasnění důsledků pro přítomnost toho, co dosud nebylo zřejmé, ale co je pro současnou kulturu, tehdejší kulturu klíčové. Tím se ukazuje být intimní vztah mezi politikou a uměním. Právě umělci tzv. Socartu podle Groese reflektují skrytý soulad mezi politikou a uměním, spojitost avantgardního mýtu a stalinského kultu, svázanost mocenských ambic vetknutých do estetických vizí avantgardy s politickým režimem, který následoval. Groese tvrdí, že to, co tito umělci řeší, je fakt, že uměleckou intenci nelze oddělit od vůle k moci. Znamená to podle něj pro intelektuály a umělce v uvozovkách ztrátu duchovní a umělecké neviny a zároveň nějaký zásah zastáncům umělecké autonomie. Umění ztrácí svou neposkvrněnost. Zdůrazněním zpřízněnosti umělecko-politických projektů avantgardy a stalinismu Groese také narušil samozřejmou dichotomii totalitárního umění, jakési propagandy pro totalitní režimy a takzvaně autentického umění v západním slova smyslu, jež funguje v liberální společnosti jako autonomní a jež je dědicem avantgardy. Toto autonomní umění už se nezdá být tak autonomní a od propagandy tak lehce odlišitelné, protože, jak se ukazuje, vychází z podobných pramenů. Jedná se tedy i o legitimizaci socialistického realismu jako umění, což také automaticky znamená, že ne všechno, co je spojené se stalinismem, je prostě špatné nebo nemá smysl se o tom ani bavit. Avantgardní projekt je oficiální umění 80. let, podle Groese tvoří rámec stalinského režimu, v němž se vyjevuje jako v podstatě estetický projekt. Takový závěr ale předpokládá pohled z
určitého odstupu z jakési ptačí perspektivy, postoje, který umožňuje nezaujmout primárně perspektivu těch, kterých se dění přímo a často tragicky dotýkalo a jež by pravděpodobně takového odstupu nebyli schopni. Předpokládá to ochotu vidět v tragických politických událostech jiný smysl, v tomto případě estetický. Nenáhodou ale poznamenává Grois, když shrnuje aktivity neoficiálních umělců, již se podle něj se stalinismem vyrovnávají, že v úzovkách od Stalina se nelze osvobodit, aniž bychom jej alespoň esteticky nezopakovali. Má tím na mysli, že tito umělci svou estetickou reflexí ze stalinského kultu vytvořili pouze jeden z rodiny mýtů, do níž se sami zařadili, že jsou tedy vůči němu svým způsobem již indiferentní, že už tu není takové ostré odmítnutí či odvrhnutí, které poukazuje na to, že jsme tím dotyčným fenoménem silně dotčeni a zasaženi. Takovéto opakování avantgardy je v knize přítomno jako jakýsi ideál. Je ale symptomatický fakt, že v Groisově studiu se o konkrétních uměleckých dílech, čili lidských osudech, příliš nedozvíme. V tomto smyslu je Grois skutečně filozof a teoretik, který mění samotné koordináty uvažování o konkrétních sférách lidské praxe, jako je umění nebo politika, spíše než historik či kunsthistorik. Jedná se o teoretickou intervenci v diskurs, a to hlavně západní diskurs. Srovnání něčeho, co do té doby bylo nesrovnatelné, vytvoření vztahu tam, kde žádný vztah nebyl, změnu perspektivy měnící to, co se zdálo by černobílé, oslavované či nemorální, odsudku či obdivu hodné, něco mnohem ambivalentnějšího. V první řadě tu vyvstává problém vztahu moci politiky na jedné straně a umění teorie na druhé, kterému není možné uniknout, jak ukazují umělci 80. let. Neunikla jí ostatně ani poststrukturalistická filozofie Deleuze a Guattariho, jak Grois poznamenává v závěru své studie svým rozpuštěním subjektu a vědomí. Grois svou metodu nějak šířeji nevysvětluje, ale navaznostně na Foucaulta ji popisuje jako kulturní archeologii, jež se v uvozovkách snaží popsat nejen vzájemně se střídající paradigmata, nýbrž i mechanismus jejich střídání. Jedná se o jistou vnitřní souvislost nebo logiku intencí, že se skrývají za jednotlivými kulturními etapami a jejich hlavními aktéry a událostmi. Paradigma avantgardy ve studii ale právě to, co tuto vnitřní souvislost nebo logiku vůbec zakládá. V ostatních případech stalinismu neoficiálního umění jde v podstatě jen o opakování tohoto schématu. Co je vůbec toto paradigma, k němuž se Grois odkazuje? Podle italského filozofa Giorgio Agambina jej Foucault nikde nevysvětluje a tak se této role ujal sám. Paradigma je nějaký konkrétní historický fenomén, jež je prezentován jako model pro nějaký jiný kontext. Tento kontext v podstatě zakládá, protože zjevuje souvislosti dříve neviditelné. Paradigma je pro něj jakousi čočkou, skrze níž se díváme na skutečnost a vidíme ji náhle v trochu jiném světle, než jsme zvyklí. Je to fenomén, který vytrhneme z jeho kontextu, abychom vysvětlili něco úplně jiného. Jeho reference je deaktivována. Jeho běžná reference je deaktivována, protože se stává paradigmatickou pro celý soubor fenoménů, do něhož je dotyčný fenomén začleněn a z něhož je zároveň vyčleněn. Myslím to paradigma. Tvorba paradigmat je zároveň jakýmsi etickým a politickým aktem. Jeho vznik provází určité násilí. S nimž dotyčný fenomén vytrháváme z jeho původního referenčního rámce. V případě Groise představují symptomy tohoto násilí adjektiva jako kontroverzní či provokativní ústech historiků, kterým připadá jeho přístup reduktivní a kteří věří, že Grois nedostal komplexnosti avantgardního postoje. Tito kritici atakují samou podstatu Groisovu metody, poukazují na instrumentalitu vetknutou v její podstatě. Vůle k moci se manifestuje také v paradigmatické metodě, v samotné Groisově teorii. Grois sám je v tomto smyslu uměle s mocenskými ambicemi. To, co je estetické či teoretické, se vyjevuje jako mocenské a naopak. Rozostření hranic mezi těmito sférami vyplouvá na povrch rovině obsahu, avšak také se zrcadlí metodě a způsobu práce s historickými fenomény. Je to metoda, která je zároveň umělecká, historická, ale je i politickou strategií. To, o čem se píše, koresponduje s tím, jak se píše. Důsledek čtení sovětské kultury skrze prisma avantgardního projektu je pak v rozeznání nemožnosti se od mocenských politických ambic odpoutat, ať už se manifestují v umění či teorii, či politice, jako touha proměnit společenskou realitu. Paradigmatická metoda je tedy cílenou intervencí do čtenářova světa, níž jde v důsledku o to, co ve svých čtenářích způsobí.
Tento performativní rozměr je, jak Groys sám poukazuje v jednom ze svých textů, charakteristickým rysem samotné kritické teorie. Kritická teorie nás chce zasáhnout a v důsledku nás chce donutit konat. Vzít osud do vlastních rukou, jak píše sám Groys. Paradigma poukazuje zároveň agamben je eticky adekvátní způsob apelu, neboť jej nelze formulovat jako preskripci nebo návod, pravidlo, příkaz. Manifestuje se jen jako gesto. Je to nějaký klíčový obraz, na jeho základě je vhodné vnímat skutečnost. V tom smyslu, že bychom se měli podívat na naši přítomnost skrze jeho kontury a každý z nás v něj vzít ponaučení pro své postoje a konání. Tuto roli hraje v Groysových textech historická avantgarda a její umělecké gesto. Gesto avantgardy je stále relevantní, se zdá, a třeba je nějak uchopit a opakovat. To je zdá se Groysův vzkaz. Ve své studii Groys vyzdvihává určité nevědomé opakování avantgardního mýtu ve stalinské kultuře a je tedy určitým psychoanalytikem stalinismu. Dá se říci, že v jeho pozdějších pracích dělá to samé, když ukazuje, že i my dnes avantgardu nevědomě opakujeme. Skrze prisma avantgardy nám Groys například ukazuje, že společnost je už dnes naprosto situována do estetické dimenze. Dnes jsme všichni avantgardními umělci, tvrdí například. Co bylo svobodným vyjádřením v případě avantgardních umělců, do toho jsme dnes všichni nuceni. Všichni jsme povinni být umělci, jsme nuceni prezentovat sami sebe úzkému okruhu lidí, publikovat texty na svém blogu, psát na svůj facebookový profil, nahrávat fotografie a videa. Jsme nuceni řešit stejné problémy jako avantgardní umělec. Problém, jak designovat svůj jazyk, myšlení, jak updateovat sám sebe, svoje společenské kruhy, názory. Zatímco nevědomé opakování avantgardy má jisté dystopické rysy, jako v případě stalinského režimu či dneška, zdá se, že lze také opakovat avantgardu vědomě a to se ukazuje jako jistým způsobem emancipační. Jedná se o smysl destruktivního a reduktivního gesta, jímž avantgardní umělci došli k jakýmsi základním nulovým geometrickým tvarům a jazykovým formám. Podle Groyse je toto gesto bytostně demokratické, univerzální, přístupné všem, nespecifické, bez konkrétní identity a postrádající jakákoliv kritéria úspěchu. Je to aktivita, na níž mohou participovat všichni, do níž mohou být zahrnuti všichni, a to nejen ti, kteří současný politický režim pokládá za způsobilé. Avantgardní umění založilo tradici egalitářského a etického společenství, k němuž nás Groys volá. Etické komunity, když se nezakládá na konkrétní identitě či příslušnosti, když zkrátka nově definuje samotná kritéria přináležení. Myslím, že otázka, zda přijmeme Groyse a jeho teze, v důsledku záleží na tom, zda přijmeme jeho paradigmatickou metodu, jež tkví v jádru jeho myšlení a psaní a jež se neopírá na běžné protokoly kunsthistorie či humanitních věd. Otázku totiž představuje etičnost tvorby paradigmat, samotné vytrhávání z kontextu, onen indiferentní ptačí pohled, instrumentalizace konkrétních historických fenoménů pro politické a etické cíle. Zkrátka, buď budeme oslavovat, nebo buď si budeme cenit produktivity takového přístupu, anebo můžeme trvat na jeho odvrácené straně. Groys by nám ale asi řekl, že ani tak tomu násilí stejně neunikneme. Tak jsem se dostala k závěru a to není moje silná stránka. Každopádně můžeme diskutovat o tom, jak vlastně tahle intervence jeho byla úspěšná či nikoliv, ale rozhodně byla úspěšná v rámci kunsthistorie. Nedávno jsem poslouchala přednášku Christine Kier, což je kunsthistorička a odbornice na období avantgardy a socialistické a prostě to období, které následovalo. A ona v podstatě nějak tu Groysovu tezi komplikuje a ukazuje, jak ten či onen případ vlastně té jeho tezi vůbec neodpovídá. Ale vlastně už ta samotná teze nějak stojí v pozadí jejího uvažování. Takže to si myslím, že odkazuje na to, že zkrátka vlastně ta knížka se stala nějakým aktem, který v určitém poli změnil samotné koordináty uvažování o politice, umění, avantgardě či sovětské kultuře. Děkuji.
Tak.